Knižku vyměním, to je její, to tady nezůstane, to je původní to, toho. Koš tady taky nezůstane. To vám kouč tohle. Tady může být jenom elektrický dvouvařič, jo, tady není plyn. Pojďte dál. Tady je moje, akorát skříň, to je hezká taková staroda, to je hezká. A tyhle ty bílý skřínky, všechno ostatní pryč, přijde a já sem dám kanapé, mluvíte na mě. Jo, já to mám vedle ve skladě. Když by potom ještě někdo to chtěl.